Krásný dobrý večer, vážení a milí přátelé krásné hudby a přátelé zámku, protože dnešní koncert je pro zámek a pro pana a paní hraběnku Kinských. My moc děkujeme, že můžeme tady být a že tyto krásné prostory jsou nám takhle úžasně k dispozici a doufáme, že dnešním koncertem aspoň malinko podpoříme zámek v jeho dalším rozvoji. Věnuju manželce, že? Ona právě teď je v Praze a organizuje coaching pro mladý choreografové, takže nemůže tady být, ale jsme rádi, velmi rádi, že ta spolupráce pokračuje. Vy jste tady doma, vy jste tady doma, bez vás to nedává žádný smysl a všechno, co společně uděláme, není jenom benefiční, ale prostě je to návrat do tvořivost naše mládeže. My jsme tvořivý národ, 50 let jsme to trošku zapomněli, protože nám to nebylo povoláno. A teď je potřeba investovat do sám sebe a hlavně do mládež. Takže těšíme se a nebudu už kecat. Místo na hudbu. Děkuji moc. Vážení přátelé, i já vás co nejsrdečněji vítám na dnešním benefičním koncertě a rád bych jen přivítal vynikající komorní ansámbl Muzika Minore v čele s koncertní mistryní Ivanou Kovalčíkovou, za chvíli přijdou. A k programu bych vám řekl jen toto. Asi jste si všimli, že dnešní program je sestaven z děl převážně proslulých barokních skladatelů. A mezi nimi významnou část zabírá dílo jednoho z největších géniů hudby všech dob vůbec, Johanna Sebastiana Bacha. Z jeho pera si můžete poslechnout dva skvostné houslové koncerty, A-moll a E-dur, a v druhé části koncertu koncert pro troje housle D-dur. Přeji vám krásný večer a příjemný zážitek. Thank you.
Thank you.
Thank you.